co tě sere? Kozub, kámo. A jaké je tvoje nejneoblíbenější slovo? Štěpán Kozub, kámo. Je ještě něco, co tě třeba sere? Kozub? Já teď přemýšlím, jestli po tobě skočím nebo... Uznám, že Štěpán je stand-up komik. Uznám klidně, že je nejlepší stand-up komik v Čechách. Ale šťupnej si, vole, čili tady. Nejpálivější show na českém internetu.